Je, zase krásné ráno. Rychle, Ťapko, kde seš, Ťapko, tady seš. Pojď, musíme rychle vypadnout, když se máma zbudí. Jo, dělej, dělej, Ťapko, já musím normální kalhoty, jenom. Pojď, jdem, rychle. A nebudeme zamykat, dělej, Ťapko. Pojď, Ťapko, pojď, pojď, Ťapko, pojď, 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 Ťapko. Pojď, pojď za mnou. Tak, Ťapko, pojď, dobře, tak zůstaň doma. Hele, když pojedu k panu starostovi, tak bych si mohl vzít... Jo, vemu si tátovu modrou střelu. Jubu, jubí. Au. No, tak já jdu pro modrou střelu. Je, mohl bych si zazávodit. Mám novej, mohl bych dát nový rekord tátův. To by měl táta radost. Ale prý mám jezdit opatrně. Musím trénovat. Ten sičák Montex říkal, že jsem prý špatný jezdec na koni. A já jsem lepší než on. Jedem! Hop! Dobrý skok! Jedem! Hop! Jedem! Modrá střela, tahle ta překážka nám dělá problémy, jeď! Tak, a hop! A hop! Hop! Jedem! Jedem, jedem, jedem! Jú! Ještě pojď rychle! Vyhráli jsme to! Jsme nejlepší! Toho Montex se určitě porazíme! Je, yeah, tak tohle byla zábava. Měl bych jít za panem starostou. Měl se mnou nějaký nevyřízený spor. Nevím už ani kvůli čemu to bylo. Asi kvůli tomu, že jsem mu podpálil tak trošku baráček. Ale já za to nemohl. Ach jo, to bude zase seřev. Je farma. Tam je jídla. Já vím, co udělám, já si seženu jídlo. A hop. Budu mít jídlo. Nikdo si ničeho nevšimne. Tak. Konečně. Jídlo, to si pošmáknu. Tak jdeme. To je jedno, to není potřeba. Vypadá to hůř, než jsem si myslel, ten baráček pana starosty. Ale... Já za to nemohl. Já nic. Tak jo. Pane starosto! Pane starosto! Pan starosta není doma. To bude zase ještě horší. To je slunko v poledne. Co bych tak mohl dělat? Už vím, půjdu se podívat k paní učitelce, jestli náhodou není plná lednička. Ahoj ovečky, jak se máte? O, já tě pohladím. Jdeme dál. Tak, pan kovář tady bydlí. Jsme malé městečko. Počkat, paní učitelko, haha, vy krávo blbá. Nesnáší. To je jedno, půjdeme do té blbý barabizny, kde bydlí. Ale potichu, nesmí o mě vědět. Asi by jí vadilo to, že jsem jejímu manželovi podpálil barák. Je otevřená. Začíná noc, měl bych si dávat bacha, protože mě ve tmě může dostat creeper. Je, i pitíčko tady je. Je, počkat, nějaká knížka. Blue, vím, že chodíš do školy jenom kvůli jídlu. Tak to hlavně nesežer všechno. Odpověď. Smůla. Tak, tady to někam pohodím. A jde se domů. Asi by nebylo správné se ožrat ve škole. Co? Vypiju to před školou. Zase budu muset do té školy. Je mi nějak blbě. Tudy je určitě cesta. Ne, počkat, jdu špatně. Zeď. Ta ambrozie byla nějaká mocná. Diska, diska! Tak ne.
Je to vyplý. Měl bych už jít domů. Jau, moje noha, je mi blbě. Půjdu domů. Musím jít domů potichu, aby mě neslyšela máma. Tak jdu. No, počkat, musím se převlíct. Dobře, už jsem v pyžamu. A rychle. Blu! Dobrou noc, mami!